přátelé, já vás zdravím z plzeňského globusu Chotíkov. A když koukám na hodinky, tak teďka je 12.15, takže po půl jedný budu tady v týdelně, jestli tady mám nějaký fanoušky, tak se s nima setkám u jídla. A pokud žádný fanoušci nepřijdou, tak se najím bez nich, no. To už mě jako život naučil, že vždycky každá situace má více řešení, že jo. Takže buď a nebo, jo. V každém případě, i kdybych tu měl zůstat sám, tak já se to tady strašně užívám, protože já jsem si tím splnil svůj sen. Ale já jsem poznal všechny obchody ve Vídni, jo. Já jsem poznal spoustu hospod a obchodů, ale teď se nebudeme bavit o hospodách, ale o obchodech, jo, v Salzburku, jo. Já jsem párkrát jel nočním vlakem do Curychu, jo, takže já jsem nakupoval i v Curychu, jo, a tam už to není za eura, jo, tam, jako, eura možná vám tam vezmou taky, ale, jo, Curych, Švýcarsko, má trošku jinou měnu, jo, takže já jsem předtím byl ve směnárně, tam jsem si vyměnil ty jejich peníze, ale pořád mi něco chybělo, přátelé. Plzeňský globus v Chotíkově. A já tenhle ten rok prostě se snažím všecko, co mi chybělo, si tak nějak dopřát. Já říkám, tenhle ten rok je mi 50, jo. A 29. září už to nebude pravda, že jo, to už mi bude 51, jo. Už není takový. Ale prostě 50. Tak jsem si říkal, Švihlíku, musíš v Praze sednout na vlak, na hlavním nádraží, musíš dojet do Plzně, jo, a pomocí plzeňské městské hromadné dopravy musíš prostě do toho globusu podívat. Tak jo, takže dneska je 16.7.2023 a já jsem tady. A kdo, teď se půjdu podívat do obchodu, jaký tady mají piva, a kdo po těch půl jedný se objeví v týdelně, s tím se můžu třeba vyfotit a tak. Tak se mějte krásně, lidi. Čau!